Ahoj děti, jsme na straně 10, nadepsané A10 a pokračujeme druhým cvičením. Pojďme si nejdříve přečíst zadání. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Použij dopočítadlo a tohle je klasické dopočítávání 8 a kolik chybí do 10, ale kolik chybí nebo nějaké číslo a 8 rovná se 10. Hmm, tak to bych chtělo teda do počítadla. Já si to tady ještě jednou napíši. Ty dva příklady: 8 a kolik chybí do 10 a pod ním byl nějaké číslo plus 8 rovná se. 10. Tak to jdeme na dopočítadle znázornit. 8. A kolik chybí do 10? To je mezera. Tak a 10 jsem označil matýskem. A dvě chybí. To je jasné. A co teďka s tím druhým? Hele, tady by se dalo použít vlastně výsledek je stejný, a tady se mi vlastně překřížili, vyměnili ty strany jako na dominové kartě. Takže já vlastně tu mezeru můžu dát nalevo a napravo mohu dát ten pásek. Mezera a 8 rovná se 10. Aha, a já sem zase dám tu dvojku. Jo, takže 8, a kolik chybí do deseti a dvě, které číslo zvětšíme o 8 a dostaneme 10. Zase dvě. A já, když si tohle takhle to odstraním, takhle jsme přece znázorňovali odčítání. Že jo, vlastně. 10 minus 8 se takhle znázorní, rovná se 2. Takže já tuhle tu mezeru mohu vypočítat i tímhle tím příkladem. Tak fajn, tohle vypadá zajímavě, takže ještě zpátky do cvičení. 8 a kolik chybí do deseti a dvě chybí do deseti a teď je to vlastně jako na té dominové kartě, protože výsledek u toho sčítání se nám nezměnil, tak já to můžu vlastně otočit. Dvě plus osm rovná se deset. Tak teď to zkusíme tady. Deset a kolik chybí do 11? To je jednoduché, na to nepotřebuju dopočítadlo. Jasný. A jedna... A vlastně teďka to otočím, protože ten výsledek u toho sčítání se mně nezměnil. Takže 1 a kol, plus 10, pardon, rovná se 11. Aha. Takže já, když mám nějaký příklad, kde hledám číslo, ke kterému přidám známé číslo a dostanu známý výsledek, tak já mám vlastně dvě možnosti, jak to vypočítat. Buď to přehodím jako dominovou kartu a můžu si to představit jako příklad 5 a kolik chybí do 10, nebo si představím to znázornění a začnu to počítat odzadu jako od odčítání 10 minus 5 rovná se. Takže 5 a kolik chybí do 10? A 5. 10 minus druhá možnost 10 minus 5 rovná se 5. Takže to hledané číslo, ke kterému dám 5 a výsledek je 10 je 5. Takže na tohle by se to dalo použít. Rozumíte? Jestli moc ne, tak si video puste ještě jednou a jestli už trošku jo, tak třetí cvičení vás určitě v tomto procvičí.